Ahoj, já jsem se rozhodla natočit takový jenom rychlý video na téma, jak poznat a nepoznat fakeovou Gucci Marmont. Já vám tady vložím potom takové obrázky vždycky podle toho, co ta prodejkyně mi prodávala a podíváme se na to, co mi přišlo a bude takových jenom pár jednoduchých typů, jak je jednoduchý poznat pravou a ne úplně pravou kabelku. Jenom ještě tak jakože trošičku, jak jsem tu tašku koupila jsem ji na eBay, hodně levně. A upřímně řečeno, já jsem tak nějak počítala s tím, že to bude fake, protože slečna tam psala, že taška je nechtěný vánoční dárek a ta cena byla opravdu hodně nízká. Bylo to okolo 120 liber, tahle se prodává na pařížský 21, takže něco okolo 600 liber normálně. Ale furt jako koupila jsem si i věci, které jsou pravý, levně, protože lidi se toho chtěli zbavit a nevěděli ani cenu. Podotýkám, slečna nekupují od lidí, kteří nemají feedbacky, slečna měla přes 300 feedbacků, jak jako prodávající, tak jako kupující. A upřímně, já jsem tu tašku koupila jenom z pohledu toho, že je to jenom 120 liber. A vím, že jsem platila přes PayPal a vím, že prostě přes eBay se to když tak můžu případně vrátit. A já mi říkala, tak co, může se stát, že mi přijde pravá věc a když ne, tak vám to aspoň můžu ukázat. Upřímně řečeno mi ta kabelka přišla včera a jenom jak jsem to otevřela, tu obálku, v který to bylo, tak mi bylo jasný, že je to fake, protože první věc, který byste si myslím, že měli řídit, je dust bag. Tenhle ten vidíte, že on prostě je žlutý. Vůbec nesedí ten fond na něm. Takhle to normálně nevypadá. Všude z toho lezou nitě, když se na to podíváme. A nejlepší je tahle kanička. A když se podíváte, tak jako ta kanička je opravdu bílá. A ten dust bag je prostě do žluta. Není to rovně ušitý, je to poloprůhledný. Řekla to strčím ruku. Tak je to takhle poloprůhledný a je to takový jakože pavlněný. Já mám pásek od Gucciho a i ten pásek přišel, koupila jsem si ho v bílým, krásným, opravdu takým až skoro saténovým dust bagu a ten fond prostě vypadá úplně jinak, takže už z prvního, jenom jak jsem to otevřela, tak mi bylo jasný, že ano, tady přišel fake. Tak další věc je co? Tak je to strašně žlutý. Je to hrozně žlutý, tadyhle vůbec nesedí ten tvar, když se to podíváme, tak tady vlastně ten tvar je úplně jakože propadlej. A je to žlutý. Ten hardware je opravdu zářivě žlutý. A já jsem si tady kruce vzala svůj Marmont pásek, který je originál, kupovaný v originálním obchodě. A podívejte se. Originál, neoriginál. Takže jakoby tam je to opravdu, že když se podíváme u tohohle, tak i tohle mnohem víc křičí než tohle. Ten řetěz. A když se podíváme na to, tak je to prostě úplně jiný. A další věc je, že ten řetěz tady je jinak žlutý než tady. Takže ten hardware je taky takový jakoby jednoduchý věc, kterou se to dá poznat. Potom další věc, a tu kabelku jenom takhle jako pohodím na chvilku. Aby se mi zamotala. Další věc je, že ten řetěz se takhle nutá. A tohleto vám pravá, tady to je takhle hezky. Vidíte, jak je to zamotaný. A to pravá marmontka nedělá. Ne, ten řetěz by se takhle prostě neměl zamotávat a neměl by se točit. Potom na co se podíváme dál, tak tady vám dám tu fotku. A když se podíváte na tu fotku, tak tadyhle vlastně ten pruh na té fotce, on se zbíhá, co ona to prodávala jakože. A tady se to prostě nezbíhá. Další věc, že ta kabelka je taková tvrdší a celá ta kůže je taková jakože tvrdá. Když budete mít v ruce marmontku pravou v tomhletom tvaru, tak ona jakoby drží tvar, ale je měkčí ta kůže a hlavně tohle prostě není kůže. Tomu čuchnete a prostě víte, že to kůže není. Další taková věc, na kterou není rovná ta kabelka, když se to podíváte, tak ze spodu ta kabelka prostě rovná není.
tadyhle jsou ještě tak jakože vtipný švy, který by tady takhle taky vůbec neměly vypadat. A když se ještě podíváme, tak tady z toho takhle po stranách a tady po stranách z toho lezou nitě. Jsou nitě i tady. A ty stehy tady prostě vzadu vůbec jakoby nesedějí. Tady dokonce jsem našla, tady když se podíváme, tadyhle je prostě jakoby překřížená niť přes ten steh. Věc je, že třeba tohleto. Tadyhle ten hrbolek je vlastně jak ta kůže kreslená. A to by v životě takhle prostě nemělo na pravý tašce vypadat a neměl by tady být životě takovýhle hrbolek. Další věc je, že slečna fotila vnitřek té tašky, který neměl ani tuhle tu cedulku na sobě, kterou tady má tu ochrannou folii. Jako celkem jsem na jako ten, upřímně, ten tak jako takovej i vypadá celkem reálně. Má to dokonce i tady jakoby v úzovkách nějaký sériový číslo. Tady na to je ten řetěz krátký, protože já jsem si marmontku zkoušela. A když si stoupnu, já na sobě teďka tričko jenom, a je tady. Ale normální marmontka je níž, ten řetěz je krátký. A to je asi tak všechno. Takže já tuhle tu zrůdičku budu zabalit a půjdu na poštu a hned ji pošlu. A já vám potom ještě do popisku asi napíšu, jakoby, jak dlouho trvalo, jestli jsem z ní dostala ty peníze zpátky tou cestou, jak ona řekla, protože já když dneska pošlu first class, tak to má v Londýně zítra, takže teoreticky bych zítra měla dostat peníze. No, pozítří by měla poslat peníze, zítra dostane kabelku, PayPal do vteřiny. Takže uvidíme, já vám ještě napíšu určitě do popisku, jak to dopadlo. A vy mi můžete dát vidět do komentářů, jestli se vám podařilo takhle koupit něco, co nebylo to, co se předstíralo. Protože tohle není ani Inspired By, tohle je prostě fake. Tohle je prostě úplný fake, který tady má i rádoby autentické kartičky, který... Prostě to tak... Nevím, no. Takže tak. Tak se zatím mějte hezky a ať vám všechny eBayové obchody vycházejí, stáváte jenom věci, které jste si objednali a ne takovýhle pochybný, šílený, špatně ušitý, lesklý, fejky. Tak se mějte, ahoj. Tak já jsem si říkala, že vlastně tak jako rychle dám vidět, co se vlastně všechno stalo potom a jak se to všechno vyřešilo. Takže jak jsem říkala, já jsem tu tašku poslala. A trvalo jí to asi 4 dny, než se mi k tomu vyjádřila a napsala mi vlastně, že mi teda peníze pošle zpátky, taška jí došla a poslala mi ty peníze. Zobrazilo se mi to vlastně až další den, že mi poslala refund, ale bylo tam napsáno jakože e-check. Den na to se mi to zobrazilo na PayPalu, ale neměla jsem to ani na balanci a neměla jsem to ani na tý kartě nebo na bankovním účtu, z kterého jsem to platila. Říkám, zajímavý. Po 2 dnech jsem začala hledat, co to znamená e-check. A e-check vlastně znamená, že ten člověk neměl jakoby dostatečnou balanci na PayPalu. A že vlastně se to jakoby, až mu na ten dorovná tu balanci na ten PayPal nebo na svůj platební účet, tak se to potom z toho odečte a vrátí. Takže to trvalo zhruba další týden, než ona tam ty peníze dodala, kdy mi teda bylo řečeno, jako, že už se to teda vyrovnalo a tohle, ale mě se to stále nezobrazovalo vlastně nikde a trvalo to ještě další 4 dny, než se mi to konečně zobrazilo na účtě. Takže to celá tato jako věc trvala asi 20 dní a já musím říct, že se mi ty peníze vrátily. V mezičase, kdy jsem ještě stále čekala, až se mi ty peníze vrátí, tak jsem zjistila, že slečna kabelku relistovala znova. Tady vám takhle dám, se můžete podívat. Ale zase to prodávalo s fejkovýma fotkami, když se vám zapojete, tak to Včko tam zase nesedí. A zase to věc, prostě pravá kabelka, že tam jde nás s nějakýma jakoby rádoby certifikátama. Asi má slečna ráda japonský stránky, protože ta předchozí fotka byla taky z japonský, od japonského prodejce a tohleto zase opět nějaká Čína, Japonsko, Asie, nevím co. A se to prodávala a ještě měla tu drzost, když se tady podíváte, tak tam je tam napsáno, že je to realista do it a time waster.
Takže já jsem Time Master, protože ona prodávala věc jako pravou a pravá není. No dobře, tak každopádně jsem jí napsala negativní feedback, protože upřímně jsem řekla, napíšu jí neutrál, že mi vrátila peníze. Ale vzhledem k tomu, že vlastně to trvalo hrozně dlouho, tu kabelku prodávala znova, tak jsem chtěla, varovat jiný lidi, napsala jsem jí negativní feedback. A rovnou jsem celou věc nareportovala eBay, který jsem vlastně volala kvůli tomu PayPalu, jsem vlastně nechápala, jako co se tam děje a co se tam neděje. A když jsem teda zjistila, jako co se děje, tak potom jakoby dál jsem řešila ještě to, že ona vlastně prodává tu kabelku znova a znova na fejkové fotky. Zajímavý je, že jakoby paní na straně eBay mi řekla, že vlastně je nelegální prodávat takhle věci, že je nelegální prodávat vlastně i fejky a že teda s tím budou něco dělat a je to postoupí dál. Každopádně týden později nebo 10 dní potom, co já jsem si stěžovala, tak její účet stále existuje. A co mně přijde úplně na tom nejvtipnější, tak já jsem ji hledala podle e-mailu, hledala jsem ji podle jména a zjistila jsem, že je to slečna, která je make-up artist v Londýně, nějaká indická make-up artist, která má tisíce sledovatelů a má zapotřebí prodávat fejky, jako tohle mě na tom úplně pobavilo úplně nejvíc. No, ale tak v zásadě peníze mám zpátky, trvalo to nějakou dobu a jestli mě to jakože odradí nakupování na eBay, ne, neodradí, ale jenom jsem tak vám chtěla shrnout, jak to všechno dopadlo. Já jenom takhle v rychlosti, protože teďka utíkám za kamarádkou a po 5 dnech jsem se namalovala, tak jsem si řekla, že toho využiju, protože to, takže tak. Tak se tím mějte hezky a ahoj.